Podzimní období přináší spoustu vinařských slavností a rituálů a pro mnohé vinaře a milovníky plodů révy vinné je právě začátek podzimu čas, kdy na scénu nastupuje burčák. A tak není divu, že se tento lahodný mok rozhodli oslavit také ve vinařské obci v Bulharech. První říjnovou sobotu se zde setkali příznivci dobrého pití s fanoušky rockové muziky. Dnes máme burčákovraní, je to vlastně úplně první akce takového rázu v Bulharech, kterou tady pořádáme, protože pořádáme jako zahrádkářský svaz výstavy vín a podobně, ale burčákovraní je úplně první akce. Rozhodli jsme se tak, když jsme vlastně seděli s kamarádem a říkali jsme si, že bychom mohli udělat takovou akci a tím, že právě se znám osobně s Alešem Brichtou, tak nám přislíbil, že nám právě tady zahraje. Takže je to takové lákadlo. Celou slavnost pořadatelsky zaštiťoval Český zahrádkářský svaz základní organizace v Bulharech ve spolupráci s místními mužáky. K ochutnání jsou burčáky místních vinařů, jako Miller Thurgau, potom je tam Zweigeltrebe, vlastně, které nám dali místní vinaři, taková pětice těch nejznámějších. A k vidění je samozřejmě folklorní část, která už proběhla od těch 5 do 7 a teď bude rocková část od těch 8 asi do půlnoci, uvidíme. A kdo tady dneska bude vystupovat? Takže bude vystupovat pan Aleš Brichta Trio a bude vystupovat Arkana Hubertova Jízda s frontmanem Pavlem Míkou. Nacházíme se na Jižní Moravě, na burčákovraní. Jaký vy máte vztah k burčáku a k moravskému vínu? Tak to je dobrá otázka. Samozřejmě burčák je zdravý, je dobrá nálada po něm a měl by ho pít každý, kromě dětí. No a Jižní Morava je prostě náš domov a krása. Hlavní hvězdou večera byla legenda české heavy metalové scény Aleš Brichta. Kdysi vůči osobnost kapely Arakain, se kterou fungoval do roku 2012. Poté nastoupil na solovou dráhu a založil pár vlastních projektů. S jedním takovým, Aleš Brichta Trio, navštívil Bulhary a rozjel tu pořádný rokový večírek. My máme takový průřez, který hrajem vlastně za celou dobu, kdy se začaly točit solovky, protože se Zdeňkem vlastně děláme na mých solovkách hnedka od 95. roku, no takže tam to je strašně moc, takže to je takový opravdu průřez hlavně z veškerých těch solových desek, který jsme za celý ty léta natočili. Jestli tam zařídí něco z papírového draka, maximálně tak jedna písnička, nebudem to přehánět. Prostě bude to průřez vším možným, co je takový trošičku jakoby rádiovější, nebo že to není na klasický hard and heavy koncert, co hrajeme s kapelou. Prostě spíš ty písničky, které tak nějak jsou pro lidi asi stravitelnější i třeba středního věku, jako už jsme dneska my. Aleš Brichta patří ke stálicím české rockové scény a jeho fanoušci se i v nejbližších měsících mají na co těšit. Já počítám, že budeme jezdit jak nějaký koncerty ještě s Triem, tak jezdíme s celým Aleš Brichta projektem. Plus se na nás chystá v prosinci, na přelomu listopadu prosince, Šňůra Rebelie Rebelů, kde jedeme vlastně vzpomínkový koncerty s Citronem, s Dodem Doležalem a s Jardou Kronkem, kde já budu zpívat starý věci od Arakainu, Dodo od Vitacitu, Jarda Kronek od Kernu. Citron samozřejmě nějaký ty svoje klasický. No a plus tam mám ještě asi 3 koncerty, kde mám zpívat na nějakých vzpomínkových večerech na Freddieho Mercuryho. Takže opravdu je to docela požehnaně. No a pak už vlastně příprava na novou desku a to v našem případě bude zřejmě nejenom na novou desku Aleš Brichta projektu, ale samozřejmě i na Trio. Tam záleží akorát na tom, jak se někteří nejmenovaní otelí v rámci skládání a nových demáčů, že už jsme se... Před otelení. Ale zatím jsem nic neslyšel. Už budeme dodávat první songy, už jsem na světě. No, takže budeme samozřejmě připravovat i tyhle záležitosti, aby jsme měli co vypustit zase novýho na příští rok, aby jsme nečuměli jenom do zdi.